kapitola 0 až 20a, strana 3, cvičení 4, přečteme si zadání, pokračuj v řadě a napiš. Jdu pokračovat v řadě 15, 16, je to do kopce, při, přičítáme, takže o jednu větší 17 a ještě o jednu větší 18. Pokračuji v další řadě. 2019, tak to je klesavé, to stoupá, klesáme, odčítáme o jednu menší 18, o jednu menší 17. Pokračuji dál. 14, 15. Stoupat. Takže 14, 15. Před 14 musí být 13 a tady ještě 12 a vzniklo nám 12, 13, 14, 15 o jednu větší 16. 5, 8. 5 je menší než 8, čili musíme jít do kopce. 5 a 1 je 6 a mezi šestkou a osmičkou je určitě sedmička. Zde nám chybí o jedno menší číslo čtyřka. Jedna, tři, no to je už dávno, zkusíme další, a nebo ne, doděláme to všechno. Nula, jedna, tady chybí dvě, tři, čtyři, to bylo hodně lehké. Juj, 10, dvanáct, takže mezi desítkou a dvanáctkou. Jedenáctka a tady musíme ubírat. O jednu, a ještě o jednu, aby nám vznikla řada 8, 9, 10, 11, 12. 15, 13. Pozor, to jde z kopce. To jde z kopce. Takže mezi 15 a 13, 14. Zde musí být o jednu větší 16. A teďka budeme klesat 16, 15, 14, 13. Co bude tady? 12. 10, 7. Klesáme. 10, o jednu menší 9, o jednu menší 8, 7, tak a tady musí být předtím 11. No to bylo rychle. Zvládli jsme to všichni, všechno, tak se do toho puste.